Tak, ale pojď mi už, pojď mi. Yes. Jdem tam. Pecka. Jak tamhle makej? Dole. Jak běhaj, to je bomba. Tam máme taky dole něco. Nějaký portál. Tak. Nevynechat žádnou kupku zlata tady. Tak, všechno vyčištěno, super. Tak, kde je něco dalšího? A, pevni. A místo v inventáři. No, moc ne. To je paráda, to je paráda, jak to vede dolů. Je dokonalý. Takových imperiálů, tyjo. Tak. Máme další. Jo, tady máme zlatou bránu. Inner Sanctum. Open! Animace je úžasná, jak se to otvírá. Káš. No, vypadá to božsky. Jak tam sedí. Tak to je mazec, jak tam sedí. Tak to ovšem jo, to ovšem jo. Jak má tu nohu podepřenou na té truhle, to je... Oh yeah. Ale malý goblin z ní utek. O, teďka padaj. Jdem. Ah. Hele, goblin. Jdem do něj. Padl ten goblin? Jo, asi jo, předtím. Ne, tady je. Je další. Jo, a je dole.
A už se padají zlatý truhličky. Au. Jo, a ona vždycky potom... Ona vždycky po tom, co naraží tím stanem, jak se rozběhne a narazí do zdi, tak vždycky vypustila šmudlu dalšího. Plný krve. A pozbíráme. Ještě nejsem plnej. Brzo budu. Až zoomnem to. Jak je tam ten velký ten? Oh, 3 legendárky. Teda gem plus legendárky. Jo. Jo. Haha. Skorn, gem. No, chudinka, ta dostává teda kapky. Jak to čvachtne. Peska. To je fakt peska. Vím si ještě, co ten gem dělá. Legendární gem. Legendární gem. ...25% šance, že když zabiju nepřítele, že to bouchne v explozi goldů a dostanu. No budem povyšovat. Budou prachy, asi nejspíš. Super. Pak pecka. Paráda.